Ahoj, já vás vítám u dnešního videa a dnešní video to je tag 15 podivných faktů o mě. Bude to těch 15 jen, omlouvám se, točila jsem 50, ale to bylo úplně hrozný, takže jsem to musela vymazat. Jestli jste si všimla, mám teda trochu takový menší intro a doufám, že se vám to líbí. Tak jo, jdeme na to. Jaká je tvá přezdívka, kterou používá tvá rodina? Tak přezdívku ségra mi říká Majo, normálně mamka Marti. Brácha mi říká Martinko, někdy, pozor, to je výjimečně. A taťka mě říká Martino, takže je úplně jinak všechno. Jaký máš zlozvyk? Tak mám třeba, že jako, já vám to ukážu, prostě takhle kleku nohou a to máme, tak prostě jako, jestli mě chápete, tak prostě klepu nohou, nebo jakože, a to máme stejný s bráchou. Máš nějakou fobii? Asi žádnou. Ne, asi žádnou. Jakou písničku si nejradši zpíváš? Hele, já vám to tady pustím jako. A je to teda od Megan Trai. Nor. Tak tohle teda není ono. Ale pak není ono. Tohle. Mě to strašně líbí. Mě to strašně baví. Megan Trainor, me too. Mě to strašně baví. Mě to strašně baví, bro. Ta písnička strašně. Co tě dokáže vytočit? Mí spolužáci, i když jsou prázdniny. Řekni jednu věc, kterou děláš, když jsi nervózní. Tak jak jsem ukazovala tou nohou, prostě klepu, nebo prostě se, prostě mě trochu bolí hlava, nebo se mi točí hlava. Je mi trochu i blbě. Měli jsme vystoupení s kytarou a mě bylo teda vážně blbě. Řekni jednu věc, kterou děláš, kdy... A jo, to jsem teďka měla. Na... Ne. Ano. Na které straně postele spíš? Tak jako já spávám u zdi. Prostě jak jsem točila hol a blá, blá, blá. A Petek, prostě jak jste viděli tu zeď za mnou, nebo teďka spáváme v ložnici u mamky. A ona spává na mojí posteli, nebo spávala, ještě spává. A ona říká, můžu tady spávat? Ono je to strašně pohodlné. A já že, tak dobře, vyměníme si postele. Sem půjde dvojpostel, ty si tam dáš jednu. Ona že, ne, to by vypadalo blbě. A řekla jsem jí teda, tak budeš spávat tady a já budu spávat v jejich ložnici, prosím. Další, jaké pití si objednáváš v restauraci? Buď juice, nebo prostě minerálky, nebo něco takového, prostě šeria. Jaký by byl tvůj první plišák a jak se jmenoval? My jsme měli teda hromadu plišáků a to nevím. Teďka mám SpongeBoba,
Potom jsem měla, mám ještě rejnoka a to se jmenuje Jiskřička. Jaké kosmetické pravidlo doporučuješ a sama dodržuješ? Já teda si strašně nerada dělám obočí, protože vždycky si to udělám jinak. Teďka mám teda udělané a vypadá to úplně strašně. Já nevím, jestli to vidíte, ale tady jsem si to umazala zase, takže prostě já. Jaký směr stojíš ve sprše? Tak všeli, jak já se tak otáčím, takže... umíš něco zvláštního, co se svým tělem? Jo, tady tuhle židli, prostě jsem se dneska tak protáhla, já nevím, jestli mě vidíte, tak jsem se prostě protáhla a tak mě zakřupala páteř, to byl hnus. Já nevím, ale prostě se, já jsem řekla, ježiš, fuj, co to bylo. Které je tvoje nezdravé jídlo? Tak jako hranolky, protože tam je hrozně moc tuku. A jinak nevím prostě. Jo, anebo dokážu stojku a hvězdicu. Já vám potom dám úplně nakonec video, jak dělám stojku nebo hvězdicu, ale stojku moc neumím, takže prosím. Žádné neříkejte, ježišmarja, to bylo hnusné, ta stojka, ty to vůbec neumíš, prosím. Které je tvoje nejzdravější? Jakou frázi nejčastěji používáš? Tak jako mám nějaké časy, že používám furt. Jak třeba ve videích. Takže poslední, zase jsem řekla poslední otázka za 15. V čem spíš? Většinou teda asi v kraťasích a nátělníku anebo v košilce. Doufám, že se vám tenhle tag 15 podivných faktů o mě líbil a zase jsem řekla doufám, že se vám teda video líbilo a u příštího videa ahoj. Ježišmarja. Já doufám, že se vám dnešní video líbilo a čau dalšího.